Čus lidi, vítám vás u nového dílu ze hry Halo Infinite. Minule jsme měli začátku trochu problém s OBSkem, takže to sekalo, takže doufám, že to nebylo tak strašný, protože tuhle epizodu natačím hned po té první. Každopádně budeme pokračovat, jak jsme minule skončili, a to po získání zbraně, která měla vymazat Cortanu, ale něco se pojebalo, takže asi tak, a teď zdrháme odsaď. Aspoň se pokusíme. Taky jsme minule zabili bose, nic těžkýho, takový hajzlík jenom, přerostli. Jsi hrál na drsňáka. Už jsme někde jinde. A tady máme co za zbraň, za věci získat. Tady máme ten, jo, takže ty area collectibles vypadá, že jsou všude. Po celém tomhle komplexu ze začátku. Aha, tak teď už to dává smysl. Takže tady získáme něco. Tady musíme najít nějaký upgrade, to vypadá, tři upgradey, potom zase další nějaký log, nebo něco, a nějaký, nevím co to je. Uvidíme. To je tahle věc možná, že? Spartan Core, takže tohle jsou ty Spartan Core, OK. Component, use upgrading, access component. Nice. Another Silex, but this one's open. What do you think was in it? Another problem. Why so cynical? It might be something good. Trust me, it won't be. Grapple shot turns grapple enemies for several. Jo, stuns grappled enemies, okay. A nebo větší shield. No ale dokud nezískáme víc těch korů, tak asi i když bych teoreticky. Tady je prostě vylepšování shieldu jenom, až do konce, takže víte co, vylepšíme tohle a za ty další dva upgradey, pokud je najdem, což doufám, že ano, protože si chci vylepšit tohle, aby jsme měli větší cooldown. Rychlejší cooldown. Ty kory tu jsou ještě někde dva, takže musíme jenom hledat. A co tohle? Nebylo tam nahoru něco, se mi to zdálo jenom. Jo, to je ten core, nic, dobré. No aspoň to vypadá, že věci nejsou úplně nějak schované, takže to spíš asi bude tak nějak v cestě, jen se musím dívat. Nějaký nový granát. Elektrický, zkusíme ho. OK. Elektrické granáty. Pěkný. Nikde nikdo. No, Trimonios už pomoc vaši fakt potřeba nebude, to můžu zaručit. Toho už neposkládá nikdo. Just give me a second. I should be able to get control from here. So Trimonius has fallen. A victim of the Master Chief's might. Do not fool yourself. He was not the best of the banished, not by any measure. It occurs to me that we have not been introduced. I, of course, know of you, Spartan. Your legend. The fear you inspire is admirable. The hope you stir in the hearts of your kind, misplaced. I want you to know my name too, to know my legend. How else will you beg me for mercy? I am Escherum, war chief of the banished. This is my world now, and you. Uga buga, furt se mi sračky meleš, brácho, jenom. My jsme vlastně furt na tom Zeta ringu, že? Tady asi budeme typu celou hru taky, haha. Komando. Full of more monsters coming to kill us. Hmm.
To je jiná zbraň než ta, co jsem měl doteď. Incoming. 30 FPS. Aspoň, že vy to vidíte dobře. Kdybyste viděli, jak dobře to seká mě, tak jako... Tohle zbraň se mi líbí. Zdrha. Parchanti. Oni na mě totiž... Oh shit! Oni na mě totiž fakt jdou úplně ze všech stran. Okay, na této mapě najít všechny upgrade. Zase mi to seká. Proč? Já fakt asi budu muset natáčet přes něco jiného. Protože jestli to půjde takhle dál, tak stejně nenatočím nic ve finále, protože všechno bude sekat pořád. Jsem na suchu. Ahoj. Hohoho. Pěkná zbraň, jak se mi to líbí. No hoši. To jste na tom docela blbě. Že vidí nějak mapa trošku víc, protože jako... Ne, to je všechno. Tady asi přiblížena víc mapa nebude. Dobré no. Musím pracovat s tím, co máme. Shit, fuck! Přesně proto potřebuji ty a dva upgrady, abych se rychleji mohl chytit. Jenom napsal, nevím ani kdo. V hajzlu. Holy shit. Pěkný. Mm.
Tohle hra na vyšší obtížnosti musí být fakt sranda. Proč mi musí vždycky někdo psát, když hraju a natáčím? Taky pocit, že když nenatáčím, tak mi nikdy nikdo nepíše, tak píš. Co jsi říkal? Tě neslyšel přes to střílení, ty ve tady dropuje věci. Nice! If you can find me somewhere to hack in, I think I can guarantee this base will be safe for your friend to land. Super. Nevidím nikde tady upgrade žádný na mě. A my ještě furt nejsme na otevřené mapě, proto tady nic není. Se furt dívám po něčem právě, co bychom mohli jako to. Lootnout. Hele, ale jo, máme tady věci. Jsi to myslel, že tady něco bude. Shit, homie, what happened? No, sniperku si brát asi nebudem úplně. Tak vypadá, že se snažil bránit a moc mu to asi nevyšlo. Rip. Tamhle to nejde. Ještě někde něco jsem přehlídl. Jo, třeba tenhle ten core. To byla docela škoda. Plno zbraní tady je. S tím asi ještě budu moct určitě potom později hrát aj. Že nebudem sbírat úplně nutně všechno. Ok, máme dva upgrady, ale furt bych řekl, že tu ještě někde ten jeden bude. Takže bych to tu měl asi trochu prozkoumat. Protože si chci vylepšit, jak říkám, tu brokovnici. Ten svůj hook. Zajď sem, prosím tě. Ježiši, tohle ovládání. Jo, ještě tady mám nějaký upgrade, nevím jaký, na armor asi. To vypadá možná, a pak ještě jeden ten core tu někde musí být. Ten upgrade na armor možná bude něco důležitějšího, to bych řekl, že asi nezískáme jenom tak. I když kdo ví. Teď hlavně si chci podívat po tom coreu. Já ta zbraně, co změnili se chvíli, ta byla dobrá. Tak to komando, myslím, že to bylo komando, to bylo hodně dobré. Navíc jsem měl scope. S tím možná budu hrát, tak vypadají. Něco si oskouším ještě pár těch zbraní. Mohl jsem ještě někde nechat nějaký upgrade. Asi na vrchu, že možná. Tamhle určitě není nic, že? Ne. Doufám, že půjde vylepšit i dosah téhle hračky. Hele jo, čím to na to? Tady bude něco určitě. To bude tady vevnitř, o co? Ne? Tak nic. Tak tu je jenom skewer. Takže to je pas. Tamhle? Co sakra je? Ach, tohle jsou lokry. Cosmetic itemy multiplayer. Takže to jsou věci na z multiplayeru, do multiplayeru. The fuck is this? Scrap cannon. Jesus. To jako je jinak drsný kanon. Je tady někde něco? Tady docela bojím skákat. Jo, tady to můžu tak maximálně obejít. Tady dole už jsme ale byli. Nic, no tak to asi zavoláme. Nevidím tady totiž nikde ten upgrade. Tak uvidíme, no. Let me see. The Banished are using a modification of the Covenant's BattleNet protocol. Pretty easy to push through and done. I've removed this location from their system. We're safe here. LZ secure.
Echo, doufám, že se mnou přijdeš a řekneš mi, že máš pro mě ten jeden upgrade, to jsem nemohl najít. Solid ground. As good as this feels. Please tell me we can go. Did you find the weapon you were looking for? Can we go? Hi. What the? Cortana. But she. This is all her fault. It isn't Cortana. Tell him. But it's classified. Permission granted. Haha. I was created by Dr. Catherine Halsey to mimic this installation's security to trap Cortana for deletion. I was successful. Cortana's no longer a threat. And now she's going to help us stop the Banished. Of course she is. I think I'm with you. I didn't even know what a Banished was an hour ago, and even I can see the odds aren't great. Yes. Yes, you should listen to her. You're gonna get us all killed. Oh, this is fascinating. You're trying to survive. But I was programmed to die. Really? One person with a death wish wasn't enough. No, I was just figuring what I'm supposed to... Wait. I'm picking up a UNSC distress signal. Location. The source is 4 kilometers from here. Here is the distress signal's point of origin. This is our current location. This was, until 2 minutes ago, a Banished forward operating base. I say was because now it's ours. Chief, what is she talking about? Now, here's the cool part. There are more UNSC forward operating bases that have fallen into Banished hands. Well, paws. They have paws. Each one is associated with a territory. Here is the location of the UNSC signal I've been tracking. And here are 2 more fobs. Mark it. Let's go. Let's go. What? There? Siempre hay algo contigo. Déjame en paz, por favor. Ready and waiting, Chief. Okay. Get on board and we can leave. Takže je tu ještě někde ten upgrade. Já jsem ho přehlídnul. You're messing with me, right? First you say you want me to follow some signal. Then you leave me here waiting. Well, go ahead. It's not like I have anything better to do. Okay, tak mi dej moment, to musím najít. Kde ten upgrade může být, ty vole? Tak, super, našel jsem to. Bylo to za tou lodí. Jsem ani nevěděl, že se sem můžu dostat. Tak, teď si můžu konečně vylepšit toho. Vylepšit hook. Takže máme větší cooldown. Další je co? Deliver spawn shockwave blast when holding melee while gapping. Nic, padáme odsaď. Ještě upgrade instalujem. Jo, ale mě štve, že se to nemůže chytat za všechno, tyjo. Za něco se to chytá, za něco se to nechytá, je to úplně matoucí. Spíš, že to krátké ten hug mi přijde. Co už. Funguje, funguje. A to mi bohatě stačí. Lepky hledat nebudem, to můžu kašlat.
I have a question. I was created to lock down Cortana, but I don't know why. What did she do that was so wrong? She was our target. I understand that, but is this classified? Because I don't have all the information. Chief, this is insane. I see banished everywhere. Did you hear me? Everywhere. What intel did Dr. Halsey give you before your mission? Halsey only tells people what they need to know. Fly a pelican straight into enemy territory. No one will ever notice. Great idea, big guy. I still don't understand why you had to delete her. It feels like something's missing. Guess what? They noticed. They all noticed. And we've got a bad structure up ahead. Armored. Very heavily armored. It'll have to wait, I suppose. How close can you get us? How close? We're unarmed, and you're asking me how close? Put us down here. Here? We're still doing this. Hope this works, because it's as good as it's gonna get. It's close enough. It better be. I'm getting out of here. All right. Jak jsme jinde? We're close to the UNSC signal's origin. Source. Unclear. There's just too much chatter on all banished channels. I keep hearing the tower. It's probably the main structure we saw as we flew in. Tohle to je cool, jak je všecko udělané z těch hranolů, jakoby. Já nevím teď, jak se tomu nadává. Vím, že se to tvoří po sopkách, myslím. Ty útvary, teď si nejsem jistý. Nevyznám se v geologii a takových věcech, ale hej. Tak jo. Další část mapy teda je tady ta věž. A seklo se to, když jsem zmáčknul tab a zase mi všechno seklo. What in the actual fuck? Area Collectibles. Takže tady v této celé části jsou všechny tyhle ty Collectibles. První co tu je tady někde je nějaký echo. Tady potom je další echo. Potom tady je plno nějakých upgradeů různých. Holy shit. Tady ještě cosi? Co to sakra je? Jo jasný, tak jako jsme kolem to prolítávali, tak mi to ukázalo všechno ostatní echa. Dobrá, dobrá. Můžeme prodloužit jak daleko ta mapa? Aha, aha. Takže tohle všecko, jo, vypadá, že je naše game field tady. Dobrá, dobrá. Dneska uděláme trochu kratší tu epizodku. Epic, unlock jsem si něco v game Battle Passu, to jsem potřeboval. Tak jo, díky za sledování. Budu se nás těšit u dalšího dílu. Doufám, že se vám samozřejmě video líbilo jako vždycky, protože je to docela sranda, jen kdyby ta hra nedělala bordel mi s OBSkem, tak by to úplně 10 z 10 bylo. Ale taky to bude možná tím, že můj počítač je z roku 2016, ale furt by člověk řekl, že jako bude dobrý na to, ale vypadá to, že ne. Takže už abych spravil ten svůj nový a mohl na něm natáčet, ale to ještě asi chvilku potrvá. Každopádně jo, díky za sledování a budu se nás těšit u dalšího dílu. To je zatím, čus.